Tradiční propojení vína a pohádkových příběhů nabízel 47. ročník výstavy vín v Bulharech. 300 vystavovatelů vína totiž doplnil spisovatel Václav Vlček, jehož knihy zde návštěvníci mohli také zakoupit. Jsou to pohádky, no a já mám dvě vnučky. A vnučky, když byly malí, tak u nás spali a vždycky chtěli pohádku. Dědo, řekni nám pohádku, ale ne přečíst, ale vymysli si pohádku. Jak jste se ocnul tady v Bulharech na dnešním koštu? No tak já jezdím do Bulharu už přes 40 let, s manželkou sem jezdíme, máme tady kamarády, tady se mi líbí moc, tady je to příjemný. Jižní Morava to jsou příjemní lidi a mají rádi jeho Čechy. Dnešní košt pořádají zahrádkáři Bulhary. A jakým způsobem obec podporuje vinaře? Vinaře podporujeme nějakou finanční částkou a samozřejmě pronajmem tady toho krásného našeho kulturního domu, který jsme nově zrekonstruovali. Organizace je dokonalá, zahrádkaři to zvládají naprosto skvěle a je tady spoustu lidí. Jsme rádi, že se nám konečně otevřeli po covidové době tady ty krásné akce a jsme rádi, že jich bude jenom čím dál víc. Konečně jsme se sešli, konečně si užíváme radost z toho vína, radost z kulturní akce a radost z těch radostí lidí. Vláda nám trošku omezila vlastně ty předešlé dva ročníky a jsme rádi, že vlastně po dvou letech to můžeme obnovit. Celkem se sešlo 609 vzorků vína, kde je to rozdělené na bílé, růžové a červené. Výstavy se zúčastnili jak místní, tak přespolní vinaři, kteří návštěvníkům nabídli k ochutnání celkem 609 vzorků napříč odrůdami a ročníky. Šampionem červených vín se stalo vinařství Garčic Pavlova z Kivé Stará Hora 2017. Šampionem růžových vín se stal Josef Fabičovic z Lohovce Kivé Cabernet. A šampionem bílých vín se stal Vicán rodinné vinařství s Tramínem červeným výběr z Bobulí. Pro nás největší výhra byla šampion bílých vín, kterou jsme získali za Tramín červený výběr z Bobulí, což se nám podařilo jako jedno z nejpěknějších vín v letošním roce. Ten ročník 2021 byl velice příznivý, teplý a spoustu vín nám napadla ušlechtělá plíseň Botrytis cinerea, což se ukázalo právě i v tomto víně, které je krásně medové, rozinkové a nádherně strukturované i v té chuti. To je samozřejmě pro nás takové to gro, ta hlavní cena. A dále jsme vyhráli vlastně nejlepší kolekci vín. Garantem výstavy byl Jan Garčic. Hodnocení vlastně probíhá tak, že se tady sejdou degustátoři, rozdělí se do komisí, každá komise má plus minus 50 vzorků a z těch 50 vzorků vyberou vlastně jedno nejlepší víno, to postoupí do subkomise a z té subkomise se vybírá vlastně šampion celé výstavy. Někteří z pořadatelů výstavy jsou absolventy střední vinařské školy ve Valticích. Jejich práci ocenil ředitel školy Tomáš Javůrek. Když se podívám na organizátory, tak jsou to naši absolventi, takže bych chtěl určitě pochválit Vojtu Kresničera a Michala Homolu, kteří to v podstatě celé organizují, odborně zaštiťují a mě jako ředitele to hrozně těší, když žáky, které učíme, potom poznávám tady na těchto postech a vidím, že to, co se ve škole naučili, tak potom tady rozvíjejí a posouvají ty vesnické košty o level výš. Jo, i Honza Garčic, který dělá vlastně garanta, tak je taky absolvent vinařské školy. Takže vlastně tři hlavní osobnosti tohohle koštu jsou absolventi vinařské školy, takže to mluví samo za sebe.